Čau, vítám vás u dalšího videa a dneska vás vítám u nového videa z možná nový sezon, nový tý série z NHLka 22, kde budeme hrát v extralize, budeme hrát kariéru a za koho, to si řekneme, budeme hrát za Spartu, protože ji mám rád a i ve fotbale ji fandím, takže tak, dělal bych za Spartu, je to takový střed všech, že není ani přehrocená jako Třinec, ani moc špatná jako Zlín, se sorry, se tady někdo ze Zlína, tak sorry, ale. A hned proti Olomouci, kde jsme hráli proti Zlínu, třeba to by bylo špatný. A kolikátí jsme? 12. Tabulka extraligy. Kometa Brno je první, bože můj, Brno, taková takhle prdílka světa, a co? Zmluvám do toho dne. A první zápas budeme hrát proti Olomouci, kde hraje, mám pocit, ten. Krejčí. A dost. To budou mít posilu jak nic. Završení. Čeku. Tak, dnešní zápas začíná. Asi dobrý, počkejte, asi jenom něco z kontrolu. Asi něco z kontrolu. No. Tak. Dobrý. Máme, můžeme hrát. Tak, začíná zápas. A hnedka takhle na začátku vyhráli jsme, super. Hnedka takhle na začátku se vám přiznám, já jsem nehrál dlouho jen Alko. A koupil jsem se kvůli tomu, že ho mám rád a baví mě. Ale už jsem vystřelil takhle z backendu. Takže pík. A je to první gól hnedka. Tak to byla krásná šibenice. Michal Řepík. První gól v této sezóně, jak tohle bylo hodně rychlý teda. Jsem vůbec nečekal. Dobře teda, no. Jsem nečekal. No, tady už jsme nevyhráli proti Krejčímu nastupujícímu. Krejčí a to bude hnedka gól, ne? Ty vlaku. Web. Čepík. Škoda. Jejda, tam určitě bude. Jo, předtím než vůbec než začnu hrát a takhle si soustředit, tak určitě hoďte mi odběr a like a určitě hoďte odběr mému kamarádovi Vítěno Extra, pomáhá mi dělá mi náhledovky a stará se mi občas takhle jeho videa, takže určitě hoďte odběr a like za to. Natáčí teďka taky aktivnějc. Musíme hnedka z buly. A dám zasekávačku. Zkusil jsem dát na střed, ale ono se to dalo do Pavelka.
Výborně. To je rozhodčí. To je náš hráč. Jaj. Bambula. Prosím vás, počkejte. Tak, dobře. No tak. Jej, jde. Výborně. Tam se uvolnil. Chlapík, au. A zkusíme perda, škoda. Chlapík. Jde. Tam je tady mobil, že mám 10%, a jaj. Nemůžu. Je. Přidal jsem si, že přešel. Primula. Bože můj. Ajajaj, dostáváme na jedna od knotka. No. Já jsem psal, jak budem dlouho víc. No, Primula to všechno pokazal, klasicky. Sedí jak v rádu, a co? No, já tu politice nerozumím, já se do toho radši míchat nebudu. Jediný, co o politice, tak vím, že Babiš je skvělej člověk. Takhle na beka. No. Tak až podržel. Doba v útoku 4 minuty. Nevyhráváme buly. A přesto získáváme puk, ale škoda. Lukas chytal. Lukas. Tady se sedu pro puk. Jaj, tam se se docela pustil. Kričí. Krejčík, Dejmek, Moravčík, ajajaj, Krejčí, Soli Vravrov, výborně, Dvořák, Dvořáček, to je zajímavý, Dvořák, Dvořáček. Nevíš co, s pukem prostě vystřel. No, Machovský, Řepík, Michal Řepík. Škoda. Dvořák. Ještě. Ty krása, škoda. Tomášek. Ježiš, co to bylo? Co bylo tohle? Jsem ho chtěl takhle nabejtit. Bože můj. To z toho nebude gol. Dobrý. Ladna. Viděl jsem ještě když bylo mistrovství světa, nebo olympiáda to byla, tak Česko-Švýcarsko, teď to má 132 zhlédnutí, můžete mi vysvětlit, co se vám tak líbilo. Třeba, týpka jsem naučil salto a mají přesilovku na 2 sekundy. Se vyplatí. Takže to jenom rozehrajeme, ne? Doufám, že nebudou mít přesilovku, ještě teď. Mají přesilovku, fakty. Myslím, že víc vychytám. Ježíš, já jsem mám rozehrávací. Bodyček! Ty kráso! Tak to byl Krejčí, to neříkej, no jasně. To byla šlupka, 46, no jasně, to je Krejčí. Ty krása, taková šlupenica. Tohle byla taky šlupka docela.
Sakra. Dvořák, Machovský, nevyhodí, nevím proč. Takže se bude rozehrávat bude naší bránky. Kapitán je Chlapík, což já myslím, že řekl krok. Ty kráso! Ne, David Krejčí, sakra. No, to jako nechal jsem se, to bylo docela, ty kráso. Já jsem načuchnout vítězství na 1-0, ale oni to obrátili na 2-1, ty kráso. Na. Kráso! Tady mohla být další dorážečka. Nusná. Ježiši, on to měl na druhou stranu. To chápu, že to bylo tak špatný, ta střela. No. Pořádně ho přitlač k manťáku. To je ono. Ježišmarja, to nejsou střely. Ježiš, to jsme nevyhráli. Jejda. Formán, ten bude mít asi formu. A jo, i David Krejčí. Tohle je přesilovka. Sakryš. Říká se ta Olomouc. Olomouc. Krása. Ty kráso, mě tady otravuje úplně. Nemám kam přihrát, cíle. Tady ho prostě sejmu. Dobrý. Sobotka. Já kličku na střed a bum. Ty kráso, Lukas. Lukas Moura. Lukas Moura, ajajaj. Výborně. Němeček, pryč odveze. Tak to byla střela. Ty se ani nevšiml, golman. Já měl štěstí, že ji nechytil. Že ji chytil, ne. Ty kráso! Tak, no, super. Ojejej. Výborně. Co jsem tam bránil já. Šiš, to jsou chyby. NHL-ko mě úplně podělává s těma přihrávkama. To je jako FIFA. Ta kariéru hráče. Ty kráso. A mám komu? Výborně, Pavelka, 2-2. Výborně jsme vyrovnali teďka. Výborně, ty kráso, to byl teda gól, já jsem se tady soustředil. Kaso, ty jejich brány, tyjo, to bylo teda dlouhý. Krejčí. Sakra.
Gretchen, na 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 na. Prdelky. Dobrý, mám se silovku mi. Jan Lukas. Mám se silovku. Tohle co? Nedělejte to. Ach, jo. Co? Co dělá ten hálko? Bogo. Co to budou dělat? Lamač kotníku, Majko. Na beka. A bum! Vadí, no. A máme rozhodně víc šancí. Rozhodně to je víc. Děláme nějakou kombinaci. Kusko, nějaký kus tady mi nebude běhat. Tak. Výborně ho tam bloknul. Takhle neuvolním. Ty vogo, ty bule, ty mi nějak moc nejdou. Co to bylo? Jsem dal, ať se obrátí jinak. Hanna, Tama, it's a panda. Je, to je škoda. Jaj. Oj. Výborně, Machovský. Ještě není všemu konec. Oh shit. No co, ještě nic nestane. Dobrý. Tak jo. A jdeme na třetí poločas, dámy a pánové. Kdybyste chtěli víc videí z NHL 22, tak určitě mi to dáte najevo lajkem. A odběrem. A ty zpátky k zápasu. Michal Řepík. Sobotka. Kulička se mi nějak pokazila. Backhand. Pot. Krása.
Jsme nevyhráli tohle sto. Límek, nic. Jo. Panda? Co tanda? Šišmar. Jo, ježiš. Není offside. Kde tam někdo nebyl. Jsme mohli dorážet úplně. Je to backendový král, namířil to na šibenice. Na beka. Super. Tady si tě sejmu. Jsem si to vyměřil, přeměřil ten úhel. Krásu! Viděli jste, jak jsem byl mal v tom offside. Brně. Povolka, ty vole. Bodyček, buď a nebo! Dobrý. Bylo to buď. Nebo. Dobrý. Hokejky na puku. Tohle byla škoda. No, aby z toho byla fakt dobrá gólová šance. Machovský bude vyhazovat, mám sobě do branky. To bylo dobré. Tak. Co? Já mám přesilovku. To se snad udělá, co je celá travní. Škoda, ale dobrá šance, já. Kle... Ach jo, jste neschopný! Nenech ho nic! Vole. Ach jo, no jasně, že David kričí, vole, to tady celý tahá. Kdyby tady nehrál kričí, jak si, už mají 5-0 tady. Bože můj. Ten zápas vypadá, že prohrám, ale... A budu se vzdávat samozřejmě. Si jdu na střed, vystřelím a nic z toho, klasicky, dement to dá dozadu, úplně dementsky. Úplně nám bude šetří čas, že jo, máme ho dost. Ano, komu? Samozřejmě, že mě to nevystřelí. A je tam gól! Výborně! Krásně! Zdeněk doležal. Výborně, srovnávací, důležitý gól, důležitý. Fúha. Kričí zase hra. Chvíli, hnedka šance? No, tak to byla šance, no. Faulová? Nebo dobře. Důležitý srovnávací gól.
V třetí minutě. Teď už si to musíme sakramensky hlídat. Nahodil. To nebude nic nahazovat. Ježišmarja. Tak pojď. Co? Krejčí nic. Nebude nic. Ty krása, no. Zavřeně, tak zbývá jeden dol. No klasicky, všechno tady dělá Krejčí. Tak kdyby nehrál Krejčí, tak by nedali jediný gól. Oh shit. Nechápu, jak teď Krejčí může hrát za tohle, jako ukončil kariéru nebo co. Dělej pro... Nevím, proč mu teda nenahrál dolů, ale nahrál do brány. Se neptejte mě. No, to je podle mě poslední šance. Kámo! Měl se jich 5 sekundy, kámo, to jste fakt nemohl... Ty vole! Tak tohle teda... No... Jdeme teda do prodloužení a uvidí se. Teda... Ne, Krejčí, to jsme vlajzli. Teda, tak to jsme, to podle mě nedopadne dobře. Výborně! Tak. Ne! Machovský, ty vole. Ne. Byl špatný. Jestli se bude rozhovovat na nájezdě, tak jako, to je hodně špatné. Ty bogo. Žádný zakázaný. Přesilovka. Byl tam asi někde fauly. Kuci. Nebudeš to dělat. Ty krása, se zblázním.
musím, no. Lidi, tohle už ne. Tohle si prohrajem, tak... Ty kráso, břevno. Já nevěřím očím. Vlastně. No, co vám budu povídat? Pokračujem. A budou to nájezdy. Krejčí. Nesmí. Let's go. Nedal. Ne! Tyčka, bože můj. Knotek. Dobré. Machovský nás drží. A je tam! Tomášek! Tomášek, David Tomášek. Výborně. Výborně, Machovský. Ježiš, blbej backend. Kolouch. Výborně. Výborně, výborně. Teď to můžeme rozhodnout. Ježiš, nedal. Přepík. Teď to musí Machovský vychytat. Nahodil. Lidi, ty vole, Machovský chytí všechno, jenom tu poslední ne. Ty vole, to mine! No, teda... No, řeknu vám, lidi, tohle teda... já už nevím. Tohle je blbé. Ty vole, on to dal. Klimek. Je tam! Fuha! Fu. Ty krás. Dobrý lidi. Machovský, pojď. Let's go, dobrý. Pojďme, pojďme, pojďme už to ukončit. Je tam! Ano! Ano! Vyhráváme tento napínavý zápas. A tohle, lidi, to je nehoráznost. Ježíši Maria, tolik tlaku. No lidi, ty kráso, tohle sto. David Němeček, bože můj. Lidi, tohle, to mi nebudete věřit. Tohle sto. Ježíše Maria. Bože můj, to co jsme dali. To co jsme srovnali, no. Příště se utkám proti Pardubicím, lidi. Tohle nechápu. Jak se rozhodovalo na jedno. Já z toho nemůžu mluvit. Olmouc dal a my jsme vyrovnali. My jsme mohli prohrát, ale my jsme vyrovnali. A pak jsme to vyhráli. Bože můj, ty břevna. To bylo hrozný, no. Teď já se s váma loučím u dalšího dílu zase. Čau a čau!